My dnes stojíme v České mincovně při ražbě přívěsku, který vznikl na základě návrhu od Michala Davida. Já se zeptám obchodního ředitele Aleše Brixe, jak k tomu došlo, že dnes zde zrovna razíme. No, to je jednoduchá odpověď, protože Michal má narozeniny, tak jsme velmi rádi, mincovna přijala tuhle výzvu a vlastně na základě motivu, autorského motivu, který zpracoval Michal vlastní rukou, tak jsme zrealizovali jako Česká mincovna přívěsek na motivy, ať to řeknu správně, Michale. No, jakoby závěsných kláves, který mám. Závěsný klávesy, protože to je vlastně charakteristika Michala Davida v té jeho dlouholeté práci. My jsme rádi, že tímto dárkem můžeme vlastně přispět k těm oslavám toho jubilea. Přívěsek vychází ve variantě stříbrné a zlaté. A my jsme nesmírně rádi, že vlastně přímo ražbou se dokázalo docílit takového efektu, že to bude naprosto čistý motiv, který bude, věřím, oceněn spoustou fanoušků a příznivců Michala. My jsme tady měli několik variant a nakonec jsme se shodli, že určitě použijeme jenom ty nejjednodušší, protože ty vlastně vypadají nejlíp. A jak v té zlatý, tak v té stříbrný, to vypadá krásně. Je tam vlastně hudební motiv Pár přátel, mé písničky, je tam můj podpis, takže je to prostě trošku jiný, než když se razí medaile nebo když se razí nějaké jiné přívěšky takového toho normálního typu, ať kulatýho nebo elipsovitýho. Takže tady přece jenom nejenom, že to trošku vybočuje z toho normálu, ale asi jsem jim tady trošku zamotal tím tvarem hlavy, protože myslím, že s tím měli hodně práce. Kruhová medaile je velice jednoduchá z hlediska ražby, protože tečení materiálu je rovnoměrné. Když vezmu tuto naši nově vzniklou medailičku, tak tam právě jde o to, že jsme museli velice komplikovaně vymyslet tvar toho původního materiálu, toho střižku, který vlastně je základem k té medaili. Takže jak pro stříbro, tak pro zlato jsme museli vypočítat tu základní plochu i tu tloušku, tak aby to tečení bylo ideální, aby nedocházelo k otřepům, případně k nějaké nedolisovanosti. Takže velký rozdíl. Michal se dnes podíval do mincovny, myslím, že poprvé. Ano, jsem tady poprvé, tak jsem docela nadšený z toho, protože přece jenom vidět něco takového je velmi zajímavý, protože člověk se teprve uvědomí, co je zatím práce, co je vlastně zatím finálním výrobkem, a nejenom práce, ale i vlastně různých přístrojů, který k tomu je potřeba. Takže není to úplně jednoduchý a jsem rád, že jsem měl možnost to na vlastní oči vidět. Ten přívěšek mincovna vyrazila k příležitosti oslav. Jak ty oslavy proběhnou? Co všechno plánujete? Tak ty oslavy proběhnou hlavně koncertem v O2 aréně a já mám radost, že jednoho z hostů, kterýho tam mám, což je světová hvězda nebo hvězda světového formátu DJ Bobo, slavný, tak to bude vlastně první člověk, který ode mě asi dostane tento přívěšek, samozřejmě v té zlaté verzi.